Já ti neřeknu bodycount. Není to hodně. Stěhotná. Proč to říkáš teď? Byl nudný luk. Pojď mi řekneš, to přesně se stalo v tom hideaway. Můžeš furt zavolat Luhovi. Co je? Jsi nějaký agresivní najednou? Já jsem myslela, že jsi na to zvyklý na tady ty videa. Vítám vás tady u dalšího dílu Ničíme životy ostatním s Lišákem. Dneska to bude trošku oříšek, protože jsem si pozval hosta, který je v poslední době asi jedním z nejvíc hejtovaných lidí v České republice. Takže zničit jí pověst ještě trošku víc bude těžký, ale určitě ne nemožný. Proto bych vám rád představil našeho dnešního hosta, kterým není nikdo jiný než sama Adri Brabecová. Zdravíčko! Jsi ready? Myslím si, že nejsem tak docela, ale bude to sranda. Viděla jsi tenhle koncept, co jsme točili už? Bohužel jsem viděla. Je to vlastně velmi stupidní hra, ale vás to baví a musím uznat, že mě to baví ještě o něco asi víc. A to je pravda nebo úkol. Mm-hmm. To znamená, že my jsme si na sebe navzájem připravili nějaký otázky. Teď máš dvě možnosti. Buď na tu otázku odpovíš a splníš si život, anebo splníš nějaký úkol. A ty úkoly jsou taky super. Mm-hmm. Jo? Mm-hmm. Připravila ses na mě? Samozřejmě. Jakože takhle, když mě budeš chtít odpovědět, tak si myslím, že ten úkol bude ještě horší. No, tak jdem na to. Zničíme si pověst. Já si myslím, že u mě už to víc nejde, ale tak, to je jedno. Je dobrý, že já jsem to neviděl, všichni se tě ptají jenom na Love Island a jsou jakoby tím. Takže to mám i hodně jako na tebe, což nevím, jestli je lepší, ale no, můžeš. Všichni si myslí, že jsem přiletěla domů a teďka tady všechny prostě hrotím. No. Já reálně jediný, co jsem řekla je, nebo takhle, jak vyhrál ten pár. A jediný, co mi přišlo nefér vůči ostatním finalistům je to, že Majka vypadla, byla doma a prostě projela si všechny. Jo takhle, a pak se vrátila a vyhrála. Vrátila se a vyhrála. Ale to je ona jakoby, kterou... No to je jedna a pak ta druhá a to je úplně, ty vole, to je jako že... Pojď, řekni to, to je p***a. Hele, od začátku p***a. Řekni to, je to p***a, a to řekni, je to p***a. Na začátek bychom chtěl říct ještě jednu věc. Já beru měsíc antibiotika. Neměl jsem měsíc cvičit, ale jelikož bych se asi zabil, takže jsem byl asi dvakrát. A Adri? Já jsem prosím pěkně dva měsíce byla zavřená na vile, kde jsme měli k dispozici úplně taky rádoby pidifitečko. Já jsem to viděla, ale tak lepší než nic. Ale prostě ale... taky necvičila, takže nemůžete od nás dneska očekávat jako úplně světoborný výkony, ale o to horší to bude, co se týče otázek. Tak, musíme to něčím vykompenzovat tak, prostě. Tak, takže tady jsme docela ostrý v téhle show Lišákově. Rozehřejeme rotátory a Adri, já si myslím, že se asi klidně můžeme... Jakože už můžeme začít, jo? Jo, začneme něčím nejméně hrozně. Kamenušky papír. Já jsem v životě neprohrál kamenušky papír. Nikdy? Nikdy v životě. Dobře. Raz, dva, tři, žádný teď. Dobře. Jo? Kamenušky papír. Počkej! Vyhrál jsem. Ne. Women. To není možný. Jak to? Já neprohrávám, že jo? No dobře, takže... Já začnu. Takže začnu. Zvolil jsem taktiku, že budeme začínat od vlastně nejmín různých otázek po ty nejhorší. Začneme první otázkou. Zhroutila ses psychicky po návratu z Love Islandu. A pokud nebudeš chtít odpovědět, tak si dáme 3minutový plank jenom na warm-up. Úplně popravdě nemůžu říct, že jako zhroutila, že bych byla úplně jako to, ale hitlo mě to docela dost. Okay. Prvních pár dní jsem, já jsem měla takovou paranoju skoro. Tak hlavně ty jsi nevěděla, že, ty jsi nevěděla, co se děje venku. Ne, vůbec. Ty jsi myslela, že prostě čil a přiletěla si domů a zjistila si, že celá Česká republika a Slovenská prostě tě nesnáší. No, jakože já jsem se fakt podívala jenom na moji fotku třeba na Instagramu a bylo tam přes 1000 komentářů a ani jeden nebyl dobrý. Je takový to, jak si to otevřeš, a ty 1000 komentářů a tam chcípni. Já jsem se fakt jako bála jít třeba do nákupního centra, jo, že jsem si říkala, ty mě tam někdo jako, nevím, někdo na mě hodí vajíčka, nebo a stalo se něco takového? Vůbec, ani jednu. A to vidíš, jo, to je přesně ono. Já za tu dobu, co to dělám, tak se mi nikdy nestalo, že by za mnou někdo přišel a říct, Lišáku, ty jsi čurák. Ale třeba teďka, já jsem byla na jedné akci, další den mi napsala týpka, já jsem tě viděla včera na té akci, ty svině, ty jsi úplně to p***ané. Říkám. Tak proč za mnou nepřijdeš a neřekneš mi to? No, abyste pochopili vlastně, kde se v ní bere ta agrese a ten takový ten surový přístup k životu. A Adrie zůstí. Je to tak. Sudety. Vysvětluje spoustu věcí a možná proč se nezhroutila. Takže jestli hejtujete a budete jí to chtít říct, tak myslete na to, že je z Ústí, že to může dopadnout. Jsem jakkoliv. V Ústí a během tady toho videa vám řeknu ještě jednu věc docela zajímavou, kterou ty taky ještě nevíš. Stěhotná. Proč to říkáš teď? Seš. No dobře, já tě nechci úplně do toho tlačit, takže jestli ty nechceš pokládat žádný otázky mě, tak nemusíš. Nechci, aby se stejně no jako tak tlačená. To moment, takže... to vůbec neskoušej, frajere. Otázka číslo jedna, vteřinku, já se jenom podívám, jaká je nejméně hrozná, jo? Proč se furt točím tohle, kámo? Takže, bude to takový příjemný. Která slečna se ti líbí z influencerské scény nejvíc a s kým by si eventuálně šel na rande? Jako já nemám s influencerkama. Jakože, no dobře, počkej, já se zamyslím. Nebo takhle, influencerka není jako holka, se kterou bych primárně hledal pro vztah. Hmm. Ale která holka se mi líbí? Líbí se mi... No z tebe to leze teda. Ne, tak, čistě... Než mi tak já se ještě protáhnu. Jo, jo. Čistě vizuálně se mi docela líbí. A teď úplně.
se mi docela líbí Ljuba. OK. To je pěkná onka. Ale jakože nemám crush na nikoho vyloženě. Jakože bych a bavíte se jako s Ljubou? To je fakt jakože se mi líbí jenom vizuálně. Jakože my jsme se bavili dvakrát, třikrát v životě. Okay. Takže jako ani nemám žádný postranní úmysl. Ale... Dobře. Ale začínáme z ostra. Takže vzal bys ji na rande. To byl dovětek té otázky. Já to proč to točím, ty vole? Jo, šel bys ní na rande. Jo. Chceš udělat veřejný pozvání třeba tady rovnou? No, my hlavně musíme cvičit dneska. No dobře, tak jo. Dobrý. Tak rozehřívací otázky máme za sebou. Já jsem rozehřátej, no, bez toho aniž bych zvedl nějakou činku. My se tady dáme nějaký warm-up set a vrátíme se zpátky k našemu mučení, jo? Jdem na to. Tohle byla easy otázka, jo? To bude pruser tohle. Horší, jo? Bude to pruser. To bude pruser velký, no. Je vidět, chceš? Že jsi to dlouho necvičil. Ne, dělám se sranu. No dobrý, tak já připisu. Přepisuju otázky. Já jdu vymyslet něco. Ty to fakt přepisuješ? Ne. Já se koukám, čím začnem. Ne. Dobrý, tak začneme. Pomalečku se dostaneme k Love Islandu. No dobře, jo, jsem nečekala, dámy. Ale já to nemám to zase jako čistě Love Islandský. Dobře, mám tam dost otázek na tebe, na osobní život a tak, což si myslím, že můžu vyřešit něco lepší. Ale já jsem říkala, že už jsem mimo Love Island, že můj osobní život už nikdy nikam šířit nebudu. Co je na tobě? Každopádně uvidíme. No takže. Dobře, tak dáme. Na Love Islandu se tvořila pár zlů, to všichni ví. Ano. Ale zároveň z toho, co jsem třeba já viděl a co se ke mně doneslo, to na mě působilo, že tam vždy nepřitahoval. Že s někým si můžeš sednout, je to skvělý. A fakt jako vibujete spolu, máte jako nějakou, je vám dobře, máte o čem si povídat, ale zároveň jsem to sám zažil, jakýkoliv jako fyzický kontakt, když se k tomu má schylovat, tak je tak jako stresor a je to nepřirozený. Jestli tě přitahoval Lu, nebo když nebudeš jí odpovědět, tak mu zavoláš, omluvíš se mu a poprosíš, že jestli by ti dal ještě jednu šanci. Chceš pití? Potřebuju pití, no, teď dostává mi vyschlost v krku z toho. No, volat mu nebudu. Škoda. Protože jsem teď na něj naštvaná. Proč? Otázku si už položil. No říkej, to musíš rozvíjet trošku. Ne, ale takhle. Já jsem ten špatně. A já takhle zůstanu a nebudu na někoho házet další špinu, protože... Ale počkej, to ne, prostě, ne, tady v tomhle pořadu ne, o to, vím, ale... že na sebe házeme všechnu špínu, co můžeme vykopat. Takže no, já ti odpovím. Podřízku větev, ať spadne. Cípne, hotovo. Ty jsi zlej. Tak ty vole, o tom to tady je? Ne, já ti odpovím na tu první otázku a potom se když tak dostanu k té další. Okay? Takže co se týče toho prvního, on mě přitahoval z začátku. On je krásný kluk. Okay. A to nikdy úplně nemusí znamenat, jakože zná holky, které jsou krásný, ale nepřitahují mě. On mě přitahoval, protože byl prostě inteligentní, toto tamto. Takže to bylo z začátku fajn, ale potom postupem času v těch dílech to nebylo vykreslené takhle. Ale my jsme tam fakt měli díly, kde jsme tam skoro vůbec nebyli. Jo, takhle, že ne, jsme jako spolu že... v reálu byli. Tak ale v těch dílech oni nás tam nedali. A vím, že i lidi se na to jako stěžovali, že tam prostě nejsme. A to bylo přesně proto, že. My jsme byli jakoby nudní reálně spolu. Tam nebylo drama. No, přesně. Že jsme jim nedělali úplně takovou tu show, kterou jasně. By asi oni jako potřebovali. Stejně, tak či onak mě už to potom přestalo nějak nabíjet jako ten vztah. Jo, že se s ním začala prostě nudit. A v momentě, kdy tam přišel Oliver, tak neřekla jsem si, že hned jo, to je ono to, co chci. Vůbec. Jakoby. Jenom jsem si všimla toho, že je takový veselý, aktivní a teda a teda. A jakmile jsme se při tom recouplingu jakoby přehodili, já jsem byla s Oliverem a on byl s Petrou, tak já jsem zjistila, že s tím Oliverem prostě je to prdel, že mě to s ním prostě baví, že sranda tohle dámato. Byl nudnej Lu? Nemůžu říct, že jako introvert? Nudnej, ale byl introvert a necítil se mnou jako přirozeně. OK, jo. Že to bylo jaký strojený. Mm-hmm. On říkal, že mu na tom vztahu tak moc záleželo, až jako to přehnal. Dával ti třeba moc, že ti prostě čeho dával moc, že moc chtěl? Protože reál, jako upřímně, z vlastní zkušenosti mi přijde, že čím víc se snažíš, tím menší zájem ta holka má. No. Pak už to nebylo ani tady o tom, že byl hodnej nebo to, ale šlo o to, že mě to s ním potom prostě už nebavilo. A jak mě to s ním už nebavilo, tak já jsem k němu prostě už ani nechtěla přijít a takový to, víš, že takový to ručička, pohladíš to, dáš mu pusu a tohle vůbec. Tam jsou to dost specifické podmínky, že jo, v té vile. No, že asi když to je venku, tak by to bylo, tak se to může taky vyvíjet jinak, ale když jste spolu takhle dlouho, no, ta kamery na vás, tlak na vás. Ano, zároveň tam je to jako trošku hra s časem. Tam pokud nejseš v páru, no, jasně, tak ti sakra teče do bod, jo, takže prostě hledáš nějaký východisko toto. Dobrý, přitahu. Tě nebo ne? Ke konci už ne. Na začátku? Jo. Na procenta? Já nevím. Jako nebyla jsi z něj hotová prostě? Vizuálně na první dobrou jo. OK. Hele, stalo se, co se stalo, prostě byla to reality show. Není to reálný život, reálně tak. Jako lidi mi přijde, že se z toho úplně zesírají, protože to je dobrý, to je dobrý říct, protože lidi, kteří třeba mají trošku background a trošku víc o tom ví, takže ví, že reality show je reality show. Jste tam 24 hodin natáčený, z toho se udělá hodinový díl, je tam kolik 10 účastníků. Tím pádem každý z toho dílu mu připadá třeba 4 minuty. A když budu mít váš záznam celýho dne, mám s tou udělat 4 minuty, tak
vás můžu udělat, koho chci. Jo, Adri je strašně zlá, já fakt neznám horšího člověka, ale... Ale zároveň, ty nejpůj... To, že člověk vymění partnera, tak prostě to se... s prominutím v životě děje. To se neděje, to nechápu. Že... Já to nechápu, kdo tohle udělá, kdo mě prostě... skončil. Doufám, že máte všichni duši čistou jak Lily. A teď tam řekni ještě, protože jsem se ráda naluval. My jsme prostě měli session v duplexu. A všichni už byli opilí, tohle, viď? A my jsme spolu normálně, že za dobře. Jakmile jsme někde na veřejnosti, tak mně přijde, že on dělá, když mě nezná. Chápeš, že prostě, když jsme mimo kamery, mimo fotografii, mimo lidi, tak je to úplně prostě jak normální konverzace, no, úplně v klidu. A teďka, jakmile jsme mezi lidma, tak on přijde, udělá čus. Myslíš, že se od tebe třeba distancuje, protože je na tebe teďka smršť a že s tím nechce být spojovaný? Buď to dělá čistě z marketingového záměru, účelu, aby se mnou nebyl spojovaný, aby taky nedostával hej. Takže vlastně já jsem tady docela v riziku, mi chceš teďka říct, když se s tebou marketingu... Jsi v extrémním riziku. Tak to mě protože mrzí. Už vidím ty komentáře. Jsi její další oběť. Každopádně, my máme bulvár, je mi to úplně jedno, my tady máme nejlepší komunitu, takže my si tady už můžeme dovolit, co chceme, takže tě nasral, protože dělal, že tě nezná. No vlastně jo. Kdyby byl člověk jako fakt real, tak se mnou baví normálně i před bulvárama a tak. Protože bejt real je co? Bejt real je vzácný. No počkej, takže ale hele, vůbec to není fair, protože on mi místo jedné otázky dal třeba ještě dalších 8 podotázek, takže to já se tě taky teďka vychutnám, počkej. Tvůj body count, ale za dnešní rok. Dnešní rok? Ano. What? Zároveň mi řekneš. Je to jako dvojí otázka? Nebo tak takhle. Stačí mi, když mi odpovíš na toto. A když nebudeš chtít odpovědět. Počkej, přemýšlím, jaký úkol ti dám jako první. Já ti to řeknu. Jo? Tak pojď. Já to ale nevím jako z hlavy. To říkáš vždycky všichni. Ne, ale já fakt to nevím z hlavy, tak já si nevedu si statistiky. Za letošní rok, jako jo, jídal jsem se s nějakýma holkama. Do 10, přísám. Do 10. Do 10. Tak to je dobrý. A ty jdeš 10 takhle každý rok? Já jsem třeba výdal. Já jsem měl ještě loni vztah. Jo a jo. Já jsem poprvý single za posledních 13 let. Takže doháníš. Tak. Já jsem čekal, že řekneš třeba, já nevím, 40. Já fakt nejsem takový úplně tenhle typ. Taky říkáš vždycky všichni. Já jsem vztahovej typ, já bych chtěl mít vztah. Jenom prostě čekám na tu pravou, než se rozrazí dveře a... Přijde si pro tebe. A co tě třeba jako vadí u ty holky? Jako nemohl by být nějakou holku, která je fakt hloupá. Vzale si někam radši, debile. To už mě fakt sedete všichni, ale. Potřebuji, aby byla vtipná nějakým způsobem, nemůže být nudná. Jako má ráda strašně moc jako fancy věci. Neměl ty trička Versace. No jasně, a prostě a když otevřu její Instagram a tam je Louis Vuitton a Prada a jsem v Dubaji a není to úplně jako můj vibe, prostě chci normální holku. Normální lidi, toho se vážíme. Takže bodycam vysoký nemám. Tak to je dobrý. To ceníme tohle, ceníme. Počkej, hele, to byl nějaký lišácký úsměv tohle, on určitě kecá. Nekecám, určitě fakt nekecám, fakt nekecám. Pojď. Dobrý. Jsem zjistil, že máš jako 10 dnů na to, když se dáš trénink, tak můžeš si dát 10denní pauzu a být v pohodě. Ale cokoliv na 10 dnů, tak to bolí, jak kdybys byl poprvý. Ty kokos, to jsou křídla. Gábelský. Kuřecí. Ne, andělský. Hele, když už jsme u toho, já to tady mám taky. Ty buď mi řekneš, jaký je tvůj body count za celý život. Co úplně, kompletně. A jakoby nelži. A nebo... A nebo nám ukážeš tvoje DMs. Já si je tady takhle projedu a ukážu, co se mi bude líbit. Tak se to rozmyslí, já si jdu rád set. DMs jo, na Instagramu. Jo. Já ti neřeknu body count. Proč? Ne, prostě jakože není to hodně. Tak říkej. Já se stydím, já prostě to, tak hádek. 140. Ne, já u tebe typuju 25. Míň. 17. Ještě míň. 15. Ne, kdybych... to měla fakt jako všechno celý shrnout, jakože plus nějaký techtle a tady ty věci. Takže sex plus techtle, maximálně 16. 20. Čeká větší senzace. Ne, ale tak jsme lidi, lidi mají rádi sex a já jsem taky člověk, že taky mám rád sex. Jo, tady jsem to zvrhává do p***a do cvičit. Ale jakože, to, aby to zase nevěděla blbě prostě, jo. Ne, já jsem vždycky měla, počkej, já jsem vždycky měla... Měla ráda sex, it is what it is. Takže. Buď mi řekneš, jaký bylo tvoje nejhorší rande s influencerkou a s kterou a proč. A nebo budeš za nějakou slečnou tady ve fitku. Budeš jí pochválit zadek a řekneš jí, ať ti poradí nějaký cviky na zadek, že bys ho chtěl mít taky takhle není dobrý. Problém. Jako fakt? Ukaž. Dokoliv. Tam je slečno.
OK, začíná vyjednávání. Ne, otázka padla, karta leží, hra běží. Jseš pusy? Jseš svině. Já? Jo. Ty jsi mě sem pozval, tady to máš? Já to nemůžu říct, já to nemůžu říct. A nebo tak takhle, řekni nám tu tvoji story. Ne, jdi do prda a pak půjdu. Minulý video si taky řekl nějakou holku, jako influencerku, se kterou si něco měl a taky jsi to vypípnul. Já jsem to nevypípnul, je to na Hero Hero. Už to byl? Tak, já se tady zacvičím a ty běž pochválit zadeček fešáku. Já to nemůžu říct, já to prostě... Jak nemůžeš? To je tak, když k***a někomu něco řekneš a ten člověk to pak použije, takhle vytáhne kudlo, jak se potučí a ty to budne dozad, vole. Takže teď se stanou dvě věci, teda jedna ze dvou věcí. Buď slečna mě pošle do p***i okamžitě, anebo bude moje manželka, nic mezi tím není. Tak šup. Tady je někdo pusy. Ne, nejsem pusy. Ne, já jdu na to. Já se jenom momentálně připravu. Tak nám řekni na ničko, ne, jaký byl nejhorší. Ahoj, můžu se tě zeptat? Ano. Evidentně, víš, jak se tři zadek, máš krásný zadek. Já bych potřeboval, abys mi poradila dva nejlepší cviky na zadek. Tohle. OK, je to těžký? Zvládl bych to? Jo. Já totiž nemám, mě úplně neroste zadek. Takže tohle mi doporučuješ? A hyprasty. Hip thrusty, okay, tak já to zkusím, teda to koukneš pak, dobře? Super, tak děkuju. To bylo tak normální, až to bylo cringe, jak svině a chci jít pryč, ty vole. Ona byla hrozně zlatá, bylo to mnohem cringe než k***a. A jako mega tě cením. Tak holka, ty seš p***. Já jsem myslela, že jsi na to zvyklý, na tady ty videa to natáčet takhle, proto jsi mě sem pozval. Co je, jsi nějaký agresivní najednou? Vždyť to je jenom to. Žena s hezkým pozadím. Takže pozadí. Adriano. Já se ho trošku bojím, teď jsem to asi trošku posrala. Máš hezký zadek, poradíš mi cvrky. Uchyl, vole. Dobře, vracíme se zpátky na Love Island. Žádný chození kolem horký kaše, chci vidět, co to bylo konkrétně. Takže, buď mi řekneš do detailu, co přesně se stalo v tom hideaway. Nebo půjdeš, já ti vyberu koho, za někým, kdo někde cvičí. Přijdeš tam a řekneš, tady cvičím já. Když já jsem, Adriana z Love Island. No tak to neřeknu, ale to jsi normálně. A jeď si to rozmysli. Přivostřujem, vole, vždycky naseru tohohle videa. On si teď myslí, že je úplně nasraný a že mě úplně zničil, a já mu řeknu, co se tam stalo, že? Klidu, prosím tě, rošlápneš si klíčky od tvýho... Za to stojí. Od tvojí fofrkáry. Počkej, a ty chceš vědět, jako všechno. Že... Všechno. Jakože polohy... Tak... Všechno. A to si teprve brousím sekeru. Aha, OK. Hele, takhle. Reálně v tom hideaway se nestalo nic vyloženě, že špatně. Prostě dva lidi, chemie, mají pohlavní styk. Nestalo se tam nic zásadního, co by vyloženě prostě ovlivnilo můj pohled na ten náš vztah. OK. Natáčíš dnešní video se mnou jenom kvůli sledovanosti a kvůli tomu, že mám hype, kvůli tomu, že jsem kritizovaná. Nebo? Že jsem mnou storíčko a dáš k tomu srdíčku. Jelikož jsme upřímní v tomhle pořadu. Ano nebo ne? To není, ano nebo ne. Určitě to má na tom nějaký podíl. Ale zároveň jsme se domlouvali už v červenci, když jsem tě nutil, ať se rozjedeš YouTubeový kanál a domlouvali jsme se, že spolu něco natočíme. Myslel jsem trošku jiný koncept, ale do tohohle konceptu mi to sedí, protože dřív o tobě lidi tolik nevěděli. Určitě je to i kvůli číslům, ale zároveň je to i kvůli tomu, že se známe. Já vlastně nikdy netočil s nikým, koho nemám rád. No dobře, tak zachránil jsi to. Dobře, já tě mám na výběr. Chceš trošku zvolnit, anebo chceš řachu teďka? Jakože, ale tak je to asi jedno. Dej mi klidně něco na sklidnění. Na sklidnění, jo. OK. Takže buď nám řekneš, kdo ze slavných tě ser, anebo nám řekneš, kolik vyděláváš. Tak seš ty normálně. Já přísám jakýkoliv jméno, já teď řeknu, tak to je stačí nějaký rozmezí. Ale to se hrozně liší. No já to chápu, chápu. Že já jsem sem lezla, fakt. Ne, já furt přemýšlím nad tím člověkem, kterého bych řekla radši, protože to je další věc, kterou mám říkat. Největší částka, co se ti povedlo vydělat doteď, za jeden měsíc. To ti neřeknu. Dělej. To ti neřeknu. Proč ne? Ne, to ti neřeknu. Proč ne? Ne. Je to přes milion? Jakože za měsíc. No. Ne, to není. Tak to řekni. Ne. Já už na tvoje video nikdy v životě nepřijdu. Tak si pojď říct o číslo někomu, no to je nejmenší zlo tady. Jako za typka. To je jedno, můžeš furt zavolat Luhovi. Já jsem to fakt pozral, ale prosím, vezmeš mě zpátky. Ne! Můžu jít tam tím trenérem třeba? Můžeš? Já to nedávám ten kryč, já se na to nemůžu ani koukat, musím něco dělat. Ale řekni, hele, my už tady končíme, už to balíme, že jsi mi fakt sympatický, dal bys mi číslo. Se zeptat, my už budeme končit, vždycky ten trénink, můžu tě poprosit o číslo.
No jasně. Jsi sympatický. Jo, děkuji. A já bych přidělal, že se známe, nebo ne? Já si myslím, že ne. Určitě? Že bys mě někdy viděl. Tak tady asi ne, pokud jste nebyla poprvé. Jsem tady poprvé. Jo, tak možná někde na internetu, nebo na Instagramu. Možná. A neznáš mě vůbec? Ne, vůbec. To je dobře. Tak. Je to dobře? Možná. Tak chceš číslo? Jo. Já to napíšu? Tak jo. Jmenuji se Andrew, ahoj. Adriana. Ahoj, Adriana, ahoj. Nebudu dál rušit. Kámo, to bylo mnohem víc cringe, než jsem si myslel. Řekl, že mi přijde, že se od někač znám. Říkal, dobrý. Možná, že na internetu jsme někde viděl. A on, no, možná někde na internetu. A ty přijde domů, hej, tahle holka mi řekla o číslo. A ty kamarádky jenom, bro, co to je? Hej, dobrý, dobrý, máš koule, máš větší koule než já. Ale mám číslo. Dobrý, jdeme poslední. Už teď tě nemám ráda. Já mám totiž, když mě nemá nikdo rád, nebo tak, nebo i tebe, tak jaký super trik. Jakože vážně, hrozně mi to pomůže. Mít to úplně už za to. Ne, prostě se schováš pod ručí, díkaj to. Tak. Hele, otázka, úkol, jestli tě zeptám. No tak dělej. Moje otázka k tobě je, jestli jsi 100% heterosexuální, nebo jestli je tam třeba nějaký náznak bisexuality, jestli jsi měla něco s někýma holkama za svůj život a tak. To už je ale známý. Ne, dřív jsem měla jakože něco, takové choutky, ale v aktuální době už jsem jako čistě hetero. Jakože 100%? 100% nedovedu si představit, že bych aktuálně měla mít něco s holkou, nebo že bych s ním měla mít vztah. Vůbec neexistuje. Okay. Takže, řekneš mi nejvíc spicy místo, na kterém jsi měl sex, svojí bejvalou. Svojí bejvalou? Nějak se klepeš, prosím tě. Není to spicy, je to divný. Ve vlaku v Indii. Jako fakt? Jo? Hustý. Bylo to divný, no. Hlavně ražít, jak na mě koukalo, to bylo takový zvláštní. A ještě nějaký místo zajímavý máš? Jako v křoví. A to měl asi každý. To měl každý. Já teda ne. Neměl jsi nikdy sex v křoví? Křoví? No. Já jsem neměl. A ty nejsi liška. Cože? Já jsem někde moře, to je hrozný. Protože to dřev. To prostě jak je to mokrý, tak je to pak moc mokrý, že jo. A pak je tam písek najednou. Pak odešla a jdem a já takhle minutu. A myslíš na auta nebo tak. Na auta ne, myslíš na babičku. Dobře, tak řekni nám prostě, co ty a Ráchel. Ty prostě na ní všude mimo kamery hrozně házíš špínu i mě, jako jak jsi přišla, tak jsi řekla prostě čau, nesnáším Ráchel. Ne, prostě tohle je vtip, já vím, že to nikdo nevystřihne, jo. Ale vím, že tam byl nějaký hrot. Jo, byl. Takže co ty a Ráchel? Já popravdě ani nevím, kde vlastně tady ten hrot jako začal, protože ze začátku my jsme tam přišli jako první dvě prostě do vily a ze začátku to bylo mega fajn, prostě. Říkala jsem mi vlastně věci, které neříkám úplně jakože všem, protože jsem mi nějak jako důvěřovala. A potom postupem času se mi nějak jako přestala důvěřovat, protože nevím, začalo mi tam něco trošku haprovat. Jakmile Ráchel nemá všechny jako informace, tak si o něm prostě začala myslet, že jsem falešná, tohle, tamhle to. Mě to k tomu by už prostě pak ke konci netáhlo a já jsem se snažila jakože přijít na to, že je to teda fakt jenom ta situace tady a venku to bude v pohodě. Jo, takže já jsem měla v hlavě taky dost bordel a Ráchel prostě do mě jela pecky, že ona lže, ona jednou říká tohle, ona jednou říká tamhle to. Jo, protože ona do mě furt valila, furt do mě něco hustila a já už jsem nevěděla, co jí prostě mám říct. Nicméně včera mi volali, prosím pěkně, z Clash of the Stars. Že budeš mít zápas v Ráchel. No to nevím, jestli budu, ale... A půjdeš? To nevím. Ne, nevím. Jakože já asi nedokážu ublížit člověku prostě. Jakože psychicky ti to je skvěle, ale jako fyzicky, že bys to nezvěděl. Řekni mi, jestli máš nějaký crush. Já jsem v jednom podcastu, ještě předtím, než jsme se znali, jsem říkala tebe, ale... Tyjo, hezký je Martin Cerek, je hezký. Nemá nějaký cestovatelský vlogy, dělá tak. Jo, jo, prostě crush jako crush. To je jako, okay. že bych viděla týpka a opět bych si řekla... No, jasně. To já prostě nemám. A ty jsi řekla mě předtím? Ne. Tak jo, to jsem nevěděl. A to už je dávno, pak jsem tě poznala a už se to změnilo, takže... Ale já si budu pamatovat na tu první část. Pak jsem tě poznala, musela jsem jít do Love Islandu, víš věci. A ona mi říkala, že do Love Islandu. A já říkám... Nedělej to. Adri, udělám to. A já... Nedělej to. Nedělej to. A Adri přijela a říkám, udělala jsi to. A ona, neměla jsem to dělat. Nevím, jestli tady ta otázka někdy padla, ale měl jsi někdy něco s klukem, nebo přemýšlel jsi někdy nad tím, že bys jim něco vyzkoušel s klukem? S Johnnym jsme si dali omylem jednou pusu. Něco jsme si dělali prdel a šli jsme takhle k sobě, ale šli jsme moc rychle a regulárně jsme si dali pusu, ale jako co se týče jako seriózní, intimní věci. Dobrý, tak já ti tady střelím poslední a podvedla jsi někdy někoho? Ne.
Nikdy v životě se nikoho nepovedla. Malíček na to. Přísahám. Zbyla mi tady jedna otázka, protože jsem si jich připravil víc. Lituješ, že jsi šla do Love Islandu? Co se pozitiv týče, tak musím říct, že skvělý zážitky, noví lidi, prodloužený léto, jako vzpomínky, na který tě člověk už nikdy v životě jakoby nevezme. Zároveň situace, který člověk v životě nezažije. No, jako negativa, hrozně moc prekérních situací. Bylo to hodně náročné jako na psychiku, se kterou jsem potom se taky musela naučit jakoby pracovat. Kritika a hejte. Takže já si myslím, že to je takový 50 na 50. Dobře, kdyby bylo den před nástupem na Love Island, zeptali by se tě, chceš tam opravdu jít? A měla bys to rozhodnutí udělat znovu. Šla bys nebo ne? Já, fuh. Nešla. Nešla by to. OK. Adri? We made it. Vypadá to, že se dokážeme bavit, možná. Ale dobrá práce. Já ti děkuju. Děkuju. Já si myslím, že jsme to... Andrej, takhle. Myslím si, že to bylo lepší, než jsem čekal. Jo, byla jsi upřímná. Já si myslím, že se budeš cukarodně. Já jsem čekal, že to bude horší o dost. Fakt? Jo, že mi jako nasolíš víc. A co třeba, víš, jsou za jako... No to ti neřeknu teďka, na co se třeba mohl zeptat. Že? Takže budeme mít druhý díl. Ne, já už na druhý díl přijdu. Ne, já ti děkuju, že jsi sem přišla. Vím, že teď na sebe máš mediální masáž, takže to pro tebe zrovna tohle nebylo asi jednoduchý. Každopádně jsme to slíbilo před Love Islandem, takže se neměla na výběr. Doufám, že se vám to líbilo. Adry Socky jsou tady, když ji asi předpokládám znáte. Nezapomeňte odběr, like díky za hype posledního videa. My máme 400 000 za 4 dny a trendy takhle. Išáku, ale my sereme na trendy, mám vás rád, díky, tohle byla Adri, to je takový oficiální ukončení Lišák a vidíme se příští týden. Nezapomeňte na Jimmy, můžete využívat můj slovy kód FOX5, to je všechno, co jsem vám chtěl říct. Jo a brzo budou diáře objednávky. A moje tréninkové plány. A Adri tréninkové plány, ty mi dáš tréninkový plán a tě mám diář. Mějte se krásně, pa. Bye. Hej, dej tomu facku. Kámo! Co jsme tam poradili? Ale to bolí jakože extrémně.